Well, I think you're a velký borek, Mnichov. Velký borek, Mnichovská vrstice. Okolo Lhotky.
Vážení přátelé, kamarádi, jsme v Nebuželi. Ach, jsme v Nebuželi. Dneska jsme najeli málo, no, 144 Kč. A jde to. Tak. Vážení, dneska tu byla pecka. Já ty ženský bych nejradši rohnul. Říkám, už jim říkám, aby mi nevolali, že jim zavolám, oni stejně volají. Tak, vážení, já už jsem napsal kilometry a potom jdu bydlet. Dneska se nám, mám tam španělského ptáčka z rejži. A nebo topinku s toustama, pívečko, kozlíčka si dám a všechny zdravím. Mějte se krásně, hodně zdravíčka, a co máme líp? Palce na vodu. Panoušku, palce na vodu. Tak ahoj, ahoj.